Tak jo, dámy a pánové, já jsem tam do dalšího videa a dneska máme v plánu zachránit naše ostatní dinosaury. Já popravdě nevím, jestli tam ještě budou nebo nebudou. Opravdu těžko říct, ale musím to aspoň zkusit, že jo, nemůžu je tady přece jen tak nechat. A nějak to neřešit, musím to aspoň nějakým způsobem vyzkoušet. Jestli ještě stihnu zachránit nebo ne. Tady je ten Karno, ten bojuje se s tím trajkem, a už jsem to lagoval z nějakých důvodů. Skeletal trajk, to je to slovo, který jsem hledal. Vidím vajíčko. Co je to vajíčko? Dilophosaurus. Kde je Dilophosaurus? Asi není, no. Asi už tu není, takže... jestli to nikoho naštve. To, co já mám v plánu... je to, že jsme tady minulé probíhali. Tak jsme tady potkali krokodýla. Takže mi napadl úplně perfektní plán. A to je, ochočit toho krokodýla jsme stihli a zvládli doplavat dolů. Na dno oceánu. Kde... zdravíčko, tady seš. Za první zima, co mám za level, 18. To znamená, že by to mohlo být docela rychlý. Znamená, že by nemusel potřebovat nějak extra moc štěpek a ani by nemusel potřebovat nějak extra moc masa. Potřebuji rychlý sprint. Pic. On to furt poměl, jsem myslel, že začne už jako torpora není. A jo, má, dobrý. A šarko je na zemi. Tak, perfekt. Problém je, že já už se nám žádný maso. Asi, že jsem někdo dodat tady někde. Už ho vidím. Zdravíčko. Krásně se rád, že nám bančot, a oni se po mně všímají. Jo, ostatně nezdrhají. Wow, to je se nám v podstatě větší damage, je to možný. Že jsem tam hezky v klidu na jednu ránu, to je fajn. Opravdu docela příjemný. Tak, to je poslední. Tak, to je ten Sharko. Tak jo. Tady máš svoje maso, kamaráde. Užij si to. Have fun. A já zatím doběhnu zpátky domů, protože jsem zapomněl udělat sedlo pro Sharka. Takže jo, skočíme rychle na rychlovku domů. Mám pocit, že to poměl, co? Teďkom. Takový blbej pocit, že asi jo. A nebo ne? Nebo vypadá, že mi nevšimají, dobrý. Vy nerad mi ukradli moje pečené maso, protože to bylo v skutku nepříjemné. Jak se jmenuje? Hermostapotis, něco takového určitě, že jo. A neumím. Tak, zkusíme si pro Sharka, dá Sharka pro sedlo na Sharka. On se ještě jde najet, kámo, najest se. Já doufám, že nebudu potřebovat narkotika na to, abych ho ochočil. Doufám, že to zvládne v pohodě, tady je těch terezínů hrozně moc, kámo. Nepřejmě to trochu, co máte za level, chlapci, jen tak, by the way. 24, 120. OK, zajímavý. Jako Sharko je rozhodně něco, co jsme taky mohli ochočit, protože, proč ne, jako Terezinu není vůbec špatný dino na ochočení. Dobrý, na dřevo, na třísky, na vlákno, jedině co tak na kameny a na to není dobrý, no, to respektive nezbírá vůbec. Tak, domov, sladký domov, tak. Já to nevím, či něco asi. Wait, what? Jaha, to je... to není SH, a je to... Sharko, rovnou, OK. A to je taky Shar. To je tady. OK. Nácelený pace, samozřejmě, já ten jsem veškerý vlastně přišel, že jo. A je potřebu ta 20. Mám na 20.
Mě chybí kámen. To je zrovna ta věc, kterou bych nečekal, že mi bude chybět. Ale já furt odpomínám na to, že jsem veškerý nafarmený resource tak nějakože přišel, no. To je nepříjemný prostě, no. To jsme fakt nafarmený strašně moc všeho. Kámo, vážně. Jseš otravnej. Nevidíš, že mám tady práci, kámo? Ty prostě musíš vyrušit, jo? A já nevím, kam zhodit ta mrtvola, nebudu hledat ani. Potřebuju, o, musím najet, koukám. Ok, jak to je v pohodě, nebude potřebovat narkotika. Tak, teď už jenom dám, to je v pohodě, moment. Kolik toho máme? 5, takže potřebujeme. A já jsem narušil všechno, proč ne? Ok, pohoda. Je potřebuji 20, že se nepletu, takže to nepotřebuji vlastně toho, můžu takhle dát sar. Počkám, že bude fakt 20. Boom. Fucking. A, krása. Tak, to by se kraftilo pomalu jistě. Díkej, to se kraftí fakt docela dlouho, neříkám nic. No, můžu s tím přebít svůj spolací pušku, než by to bylo nějak extra potřeba, ale... Je fajn být ready, je fajn být ready. Tak, hodím nějaký sprinty dolů. Co to bylo za zvuk? A to byl ten Terezín, jo. Vážně, ten Terezín po mně nejde. Že to bylo, že tam je napůl seklej. A to je ten Karno tady. A tu nemůžu okolo. Který si k tomu tělu z nějakého důvodu nemůžu dostat. Proč? Co jsem ti proved? Co jsem vám všem proved? No ale nic, no. Více mě stejně potřebuji chytin. A to se nezajímá určitě, v pohodě. Nebadí. Já si říkám, že pomplou všichni, vždycky chodí všichni najednou, ne? To je velice, ale velice zvláštní. Tak, doplňujeme k Šarkovi, ten už za chvíli bude ochočenej, to je perfektní. No, Piraně mi chce pomoct. Ale říkám, já nepotřebuji pomoc, díky. Já jsem to sekl na chvíli, moment jsem vystřelil za chvíli důvodu. Ty ještě žiješ? Oh, come on, možná se šlo víc a víc, to je. Oh, only strong is dar. Tak, teď. Potřebujeme Šarka. A taky by bylo fajn, tak nějak. Kde to sakra bylo, kde stalo sakra spadla. OK. Já ten asi nechám v klidu, ať se ochočí a já budu trošku asi zkusím zapřemýšlet, zapomínat, kde se mi ta loď potopila, protože to bylo někde tam, víc doleva, ale jestli s tím fakt nejsem, jo možná jo, co, já nevím, o, doprava, já nevím, tuším teď opravdu, to bude ještě zajímavý. To bude ještě hodně zajímavý tady, jak budu plavat a doufat, že najdu tohle se to potopilo, já jsem moc nejbavu, jak to vypadalo. Nadělí kamu na jezdce. Ať tam máme skrku, já zkusím podělat po něčem, co by mělo Prime, co bych mohl zabít. Zadečku trajku, ne, máš Prime? Já myslím, že trajk nemá Prime, ne. Jak už si myslím, nebudu toto. Oh, come on. Ty malý první, ty ještě žiješ? Ok, dobře, já to zkouším, proto taky má level samozřejmě. 12. level to by možná šlo vzpomínat, ten druhý zároveň. Potřebuji ho trfat do nohou, protože do hlavy, na hlavě má obří štít konec konců. Tak to zní logicky, jakože by to nechtělo trfat přímo do té hlavy. Oh. Já nevidím kvůli tomu, jak jsem ukazuje ten banner. Au, oh, mám ho česně za prdelí, co? Dobré. Běž, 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 neurčitě, když přebíjíte, tak nemůžete sprintovat, to je... To je, že už se nám zatku téhle hře asi. Nice. Ne! Oh, on jde po mně ten druhej, on jde po mně ten druhej. Dobře, tady je mrtvej. Oh, ne, tenhle útok ne. Nedáváme nějak extra damage a rozbijím armor.
Okej, moment, já potřebuji nejdřív zjistit, jestli z něho je, nebo není ten Prime. Dělej, dej mi ten Prime. Ne. Možná ten Prime fakt není, co? Co má ten za level vůbec? Ne, on ho nedosněte, já to úplně slyšel, teďka jak prostě ho nedosežral. Kompis. Samozřejmě, že kompí. Oh, for fuck's sake, hlavně mě, no mě trefil, jak může, že mě vždycky trefí, a jak může, že já se netrefím. Ok, tady to je trošku víc intenzivní, než jsem čekal. A stejně z něho toho prvou třetí masu ani nakonec nebude. Co tady, kámo? Já zabiju ty kompy, ale to jsou hajzlové malý otravní. Vůbec to prostě cítím, kámo. Vyvraždit je všechny. Oh shit! Poděkoval, že ty kompy se zajímají víc než já. Ale fakt z něho to. On mi vážně dává 0 damage prostě. O, oh, to je roztomilý. Ten šíp by dostal většině než on a stejně žije. Jak to možný? Jak je to možný? Ježmarja, ty obrovský šípěvně zapíky jsou fakt skvělý, no. Come on, on je furt, i tenhle je furt mail boosty, to není možný. Kde je? Kde je ten poslední? OK, já tu už je nikde ten poslední, ale... Nakoukám tady pod vodou, abych zjistil, že tady náhodou to není to místo. Stejně jako předtím, nemám Shayna. OK, jak to bylo s tebou, jaký máš hlad? Jo, my můžeš chvíli se najíst, což by znamenalo pro nás tak nějak, že... Oh, že můžeme vyrazit na cestu dobrodružnou a podvodní. Na cestu do dávných prastarých hlubin, starých oceánů. Nepotřebuji další kůžení maso, jo. Mě to prostě baví, ty dody, když na té headshotech prostě cokoliv, když prostě bačetnete, je to prostě satisfying, neříkej ty všechny, všichni to máme rádi. Tak, zdravíčko, šarku. Na. Perfektní. Tak a jdem na to. Let's fucking go, to je fakt docela dost sokra rychle pod tou vodou, neříkám nic. Tak, teď otázka, najdem někde místo aspoň trochu podobný tomu, kde se potopila ta loď, nebo ne? Goddammit. Zjištím, jestli pomůže to, nepomůže to, vidím, že to je kusený kulový. O, on nemá moc stamina, díky tomu nízké level, to je docela problémový. Neříkám nic, vyplat nahoru. Co počítá jako, že mám kyslí? Zřejmě asi jo. Jo, nemá level. Okay. Oh, wait a minute, tady jsou nějaký ty, ne? XP bedny. A jestli nepadu na který... tady je jedna. Díky. Chci mohli získat pár levelů pro šarka tím způsobem, to by bylo fajné. Tam je vidím další, perfektní. Se vezmu. Ale come on, hro. Tohle to nemůžeš dělat přece. Já se to fakt s čárky nedostanu k tomu. To je v celku zrada. To je v celku jakože zrada, ale to je dost nechutná. To se beru aspoň jako já, no. A to by dám tisícovku životu, jasný, tunu staminy. By se vydržel dlouho pořádně plavat a spousta damage, protože... Well, to je fajn. A koukám, že jsi hlavně docela dost přetížený. Oh, jsi hlavně docela dost přetížený kvůli tomu, že já mám u sebe spoustu těžkých věcí. OK. Jo, já mám level taky, jo, ještě. Zase do stameny. Můžeš. Díky. Tak. Teď už v skutku jdem pod tu vodu a už pod tou vodou zůstanem. What? My jsme takhle úplně
Nevím, že bezosavři jsou až tak úplně na kraji. Já takový pocit, že fakt plavím špatným směrem. Nevím, možná se podívat, kde jsem. Nevím, popravdě, já se mě podívat na záznam možná, ale tady to je každopádně hrozně zajímavější. Ej, další bazilo. Oblíbený podvodní tajím. Hin, hin, hin. Mimochodem, potřebuji něco zabít kvůli expu. Co ty na to, pane? Pane žralok? No, vypadá, že budeš možná až nepřímě velký level, co? Když na to koukám. A, ah, OK. Oh. Já se topím. Upsík. Nevadí. No, to by byly nějaký ty levely, jak jsem chtěl. Tak vám ty, já potřebuji nabrat staminu. Jeden level. Jej, super. Tak to se vezmu, zbytek se můžu v klidu vyhodit. Oh, goddammit, vážně. A to taky vyhodím, protože ty šípy nejsou zase tak drahý a jsou poměrně těžký. Hello. Tady to je jako místo, kde jsem se možná potopil. To by klidně mohlo být ono. To by klidně mohlo, potřebuji pro kyslík, rychlovku. Perfektní. Nějakým způsobem prostě jít dolů, čistě. Asi spíš ne. Ne, tady to možná částečně vypadá. Teď je bazil, zůru, tady je fakt tuna. Je to extrémický level. A mi dochází kyslík pro změnu, že jo? Plav nahoru, plav nahoru, plav nahoru, plav nahoru. Plav nahoru! Prosím! Díky. Tak, OK. OK. Máme staminu, máme kyslík, máme všechno, co potřebujeme aktuálně. Tak, tohle token by mohl být ten kámen, u kterého jsme spadli dolů. To už znamenalo, až by někde tady měly být ty tašky s věcma. A vypadá to, že tu nejsou. Aj. Já myslím, že to má nějaký 2-3 hodiny, ne? Než to. Než to dispawne. O, tentokrát se fakt utopím, ale reálně. Tentokrát se reálně utopím. To klesá úplně extrémní rychlosti do prčic. Tak jo, dámy a pánové, jdete chvilku, já se podívám na záznam, abych si byl jistý, že to je to místo. A hned se vrátím. Tak jo, já jsem trošku nakouk a... Tohle... Asi reálně je to místo tady dole. A... Tašky nikdy nevidím, bohužel. Já jdem popravdě nikde nic. Ajajaj. Ajajaj. Taška. Potřebuji kyslík a vidím tam nějakou tašku. Takže by. Tady je nedostal ve vzduchu. Stůj. Dobře. Potřebuji si, co to je. Kurňa. Střelný prach si vezmu, OK. To je... Jakože useful. A potřebujeme tady dolů hlavně. God damn it. Plování pod vodou je pomalý. Super, to je... Něco jiného, než jsem chtěl. To je kovárna.
tohle. A plav, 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 plav. Rychle, ale jakože fakt rychle plav, kámo. Rychle plav, rychle plav. Perfektně. Tak, potřebujeme trochu kyslíku zase. Tenkrát musím dát trošku víc bacha. Protože tenkrát začnu topit, tak už mě asi nic nezachrání. Tak jo, kde to je? Ne, už reálně, kde to je teďka ty věci? Tady už je vidím. Nezájem. Yes! Plav. Ne! Ne! Plav, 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 plav. Co mi se bude tak těžkýho? Nic jako vyloženě tak těžký nebylo, ne? To sedlo na tyhle brda posraný, který má 20 kilo. Tak jo. Tak jo, dámy a pánové. Nakonec nebudem úplně od začátku. Já jsem teď docela nadšenej. Dokázali jsme se fakt z toho průsoru vyhrabat, dámy a pánové. Opravdu se nám to nakonec povedlo. Opravdu nakonec máme všechny ty týmy zpátky. Zdravíčko, to je 18 bronto, jo. Nemluvím to, kamaráde, ale v tom případě, musíš zemřít. A co tam tvůj kamarád? 48. OK. Si jsem vyhodil, si se jsem vyhodil kuši, abych vyploval nahoru a šípy, ale to jsou věci, které jsou poměrně lehce nahraditelné. To nebude takový problém popravdě to nějakým způsobem nahradit. Oh, on jde do vody, on mi chce pomoct, to je kamarád. To je přátelský u něj, že jako když budu proti krokodýlovi, že vleze do vody. Ta, tam nějaký raw prime, ale nemůžeme se chýbat. Jo. Tak jo, musím to vzít vodou samozřejmě, protože po... No, protože jste fakt jakože plahočí. 60, to je nic moc. To je další. Tak mám nakonec spousta brontů, teď mám se čas na ně koukat. 66, to OK. Oh, já jsem v tom zálivu, který je slepej. Goddammit, takže musíme být přece jenom na pláž. OK, to nějak půjde. Level do váhy. Co ty na to? Půjdem. Instantní další level, když konečně dokončí ten emote, tak dostane další level, to se ta hra jsem dělá prdel, ne? Víte, co já udělám? Já mu ten level dám a seskočím. A vezmu si tenhle krystal. Perfektní. A opět se můžeme schovat s našimi starými známými, jako je třeba Šemík, náš oblíbený. Let's go, Šemíku. Jdeme na to, jdeme na další výpravu a to je výpravu do nový basecamp. Tady se tady potřebujeme. No, tady jsem vlastně stavil taky base v jedné sérii. Byla zajímavá, ale nedostavil jsem ji nakonec, no. Upsí. Upsí Daisy. To je úplně změnil úplně barvu, co je ten prales, to je virtuální. Mám to možná jenom záře z toho, co? Z toho dropu. Let's go, tak. Teďko. Už máme všechny svoje dny zase zpátky, takže jsme všechno zase dohnali do starých kolejí. A jakože úplně všechno konečně, tak jsme ready na to. Já jsem nevěděl, jestli to bude, jestli doskočí až moc daleko. Tak teď reálně můžeme klidně postavit nějakou velice pěknou
basecu. Ale... Já bych se možná mohl vrátit ke svým původním plánům s tím Brontem. To bys nic zlé, tady můžeme zatím přežívat v pohodě a v klidu. A nestarat se o nikoho a o nic. A... mám tomu věcí, to jsem nechtěl. A připravit si dostatek věcí na to, aby jsme nakonec... Sakra, ale už. Tak já vědu nahoru. Si... No prostě bychom byli ready teďkom, no. Hold. Na všechno. Tak. Tohle ti dám, tohle... No to je jedno, já to dělám až po videu, tady to třídění. Jediný co chci, tak tady dáme toto. A jsem poměrně happy. Takže dámy a pánové, přesto, že dnešní video je trochu kratší, tak jsme zvládli neuvěřitelné věci a to... Ježiš, fakt nízký level. A toto, že máme zpátky všechny naše dny. Ano, jako mohl bych se někam vrátit pro ty resource a takhle, ale to mi přijde jako zbytečný, jsou věci, které si můžu jako v klidu nafarmit za kamerou a takhle věci. Takže bych se tak nebál. A můžeme dát, pane, uvidíme se brzo u nějakého dalšího videa. A to už bude tak konečně reálně ochočování Brontosaura. Tady komu to za kamerou budu se dřív najít samozřejmě, protože jo. Nechci tady natočit hodinu, tady budu běhat a hledat Bronta. Takže se k vám vrátím u dalšího videu. Takže se na tohle líbilo, dejte palec nahoru. Tady to byla série 4 dílů, kdy se Star Prusser a teď jsme ho to řešili. Dejte odběr, pokud chcete vědět, jak to dál bude vypadat tato série a co dalšího se mi přihodí v dalších videích. A pro dnešek se ta s váma loučím, dámy a pánové, zatím čau.